místa, která díky své bohaté historii budí pozornost. Místa, která jsou díky své poloze častými cíly turistů. A nebo třeba místa, která slouží obyvatelům měst jako odpočinkové zóny. Taková místa zná jistě každý z nás. Přesto taková místa by asi jen s obtížemi prosperovala a lákala nové návštěvníky, nebýt kvalitní, cílené propagace a propracovaného marketingu. I s tím teď městům a obcím pomáhá regionální operační program Severozápad. Takovým příkladem je i projekt Zubrnice – Poznejte život našich předků. Projekt jsme začali realizovat v roce 2011, kdy jsme zamýšleli, jakým způsobem zvýšit atraktivitu obce a okolí obce. Do příprav projektu radnice zapojila několik partnerů. Mezi nimi je například Zubrnické železniční muzeum a také občanské sdružení Na záchranu památek. Společně s partnery si Zubrnická samospráva jasně určila, které cíle mohou do obce a okolí přilákat další turisty. Za evropské peníze potom vznikly propagační materiály, včetně informačních tabulí, odkazující právě na život v Zubrnicích v dobách dávno minulých. Tento projekt je v rámci regionálního operačního programu z programu na rozvoj a podporu cestovního ruchu. V celkovém objemu 3,5 milionu korun, z toho 15% je spoluúčast obce z rozpočtu obce a 85% je dotace Evropské unie. Přínosem vidíme se každopádně zatraktivnění naší oblasti a dostání do povědomí našich turistických cílů nejenom obyvatelům Ústeckého kraje, ale celé republiky i zahraničních turistů. Těch do malebné obce vzdálené jen 10 kilometrů od metropole Ústeckého kraje každoročně zamíří stovky. A tohle číslo i za přispění evropských fondů do budoucna jistě poroste. Každopádně máme co nabídnout. Máme zde Muzeum lidové architektury, Zubrnickou muzeální železnici, která má svůj letní provoz z krajského města Ústí nad Labem až do Zubrnic, dále elektrotechnickou expozici a spoustu dalších jiných zajímavostí. Mezi ně místní počítají hlavně turistické a naučné stezky. Zajímavostí je jistě i fakt, že Zubrnice si často vybírají pro natáčení filmové štáby. Pokud se sem vypravíte, jistě poznáte místa, která jste mohli vidět ve filmech, jako je Hlídač číslo 47, Rebelové, anebo v pohádce Dešťová víla. Kdo bude chtít a bude mít zájem, tak určitě to svoje, když nás navštíví, tady najde.